Určitá, kluci, dnes je sobota a my se opět scházíme našeho adventního kalendáře. Určitě víte, že dneska 5. prosince, takže dáme si šmátrám do pětky. A mám tady kromě úkolu také takové tři pomocníčky. A určitě vy poznáte jejich postavičky, takže já myslím, že dnešní den všichni děti znají. A copak nám skrývá číslo 5, kapsička. Dnes je 5. prosince a svátek slaví Jitky. A dnes určitě všichni děti ví, co je bude čekat. Dnešní den chodí Mikuláš doprovodem čertů a andělů a naděluje hodným dětem dárečky. Určitě se všichni těšíte, tak buďte dnes celý den hodní. Poslouchejte maminku, pěkně pomáhejte a také si připravte nějakou básničku, abyste toho Mikuláše mohli tu básničku pěkně překvapit. Kde Mikuláš má velkou knihu a v té knize má všechno zapsané. Takže určitě bude rád, když od vás uslyší, že hezky umíte nějakou básničku nebo písničku, to je důležité. Mikuláš je starý pán a má toho hodně, tak si pro jistotu připravte i raději punčochu za okno, kdyby náhodou vám nestihl dorazit. Takže já doufám, že jste dneska připraveni, že jste všichni strašně hodní. Ještě jedenkrát vás zdravím tady s těma to našima postavičkama, které určitě znáte, ovládáte. A já doufám, že dneska všechny děti u nás v Holešově jsou hodné. A dá takovou jednu hádanku. Má dva rohy, nepostojí, je černý a chlupatý. Kdo ho potká, ten se bojí, koště temná z vyplatí. Takže si dal tady toho chlupatýho čertíka, ale já věřím, že vás nikoho nevystraší, protože vy jste všechno hodné děti a že určitě čert bude někde vzadu. Vůbec se ho nemusíte bát. No a ještě pro ty starší děti máme jako mikulášskou soutěž. Takže ti vy si můžete stáhnout na našem Facebooku. Jsou tady nějaké úkoly, je tam tajenka. Když se nám to podaří vyplnit, pošlete nám to a určitě i pro vás máme připravený malý dáreček. Takže zkuste, je tam celkem 9 různých otázek a dole tajenka. Takže úkol pro starší děti. A jenom si trošičku ze té tradice trošku řekněme, kde se to vzalo, kde ten Mikuláš s tím čertem a s tím andělem, proč nám to tady vlastně chodí. V Česku a na Slovensku je v dnešní době při svaté mikulášské nadílce Mikuláš představán v biskupském oděvu s dlouhým vousem a je doprovázen anděli a čerty. Tato skupinka obchází domácnosti s dětmi 5. prosince v podvečer svatého Mikuláše. Anděle s Mikulášem roznášejí dárky, čerti se starají o symbolické trestání a strašení. Nevždy však byl Mikuláš doprovázen andělem a čertem. Jindy s ním chodil třeba obecní policajt. Anděl je ze všech společníků nejmodernější verzi. Celkově je Mikuláš jakousi přípravou na Vánoce, kdy se rozdávají příliš hodnotné a trvalé dary. Ale spíš jen nějaké pamlsky nebo malé dárky pro štěstí. Však v době, ze které tento zvyk pochází, tedy v době, kdy byly podobné laskominy a některé druhy ovoce méně dostupné, toto bylo oceňováno více než dnes. Ve všech dobách v této tradici však šlo především více o zážitek než o dárky. Tradice spojená s mikulášskou osobou jsou velmi pestré a krajově i národnostně se liší. Součástí většiny z nich je rozdávání dárku dětem. V USA tato tradice postupně vytvořila se fenoménem Santa Claus například, který ovšem dnes již roznáší dárky i o Vánocích. Odtud se v této pozměněné podobě šíří do okolního světa. Santa Claus však nemá atributy a oděv českého Mikuláše, ale je oblečen v červeno-bílém oděvu. Tak proto my se vrátíme k tomu našemu tradičnímu, krásnému svátku svatého Mikuláše a přejeme všem dětem, aby dnes je ten Mikuláš buď navštívil osobně, anebo za oknem. Mějte se pěkně a krásný den.